že spoustu z vás, co mě sledujete na Instagramu, tak zajímá, jak s Makinou už konečně žijem. Jak vypadá náš dům, jak to tady celkově všechno vypadá. No jo, jenže když vím, že tady máme úplně extrémní bordel všude, tak jako asi ještě není jako moc dobrý, jako abych natáčel nějaký videjko, jak to tady všechno vypadá. Ale jednu věc vám lidi už konečně teď musím ukázat. A to, že jsme si s Makinou pořídili novou lednici. Vidíte lidi nového videjka, dneska tady máme unboxing na tuhletu obří skříň. Nebo lednice, můžete si tomu říkat jak chcete, ale je to Xbox. Pro ty z vás, co vůbec totálně nechápou, proč tomu říkám obří lednice, jak to říct, celá ta konzole vypadá trošku jako lednice a Xbox si z toho udělal srandu a nakonec udělal fakt reálnou lednici. Až na to, že to je taková jako mini lednička, kterou si můžete dát doma za sebe do pokoje, můžete si tam dát plechovky, aby vám to krásně vychladilo. A dokonce jsem nad tím minulý rok přemýšlel, že bych si to i koupil. No ale místo toho jsem si tenhle ten rok do novýho baráku pořídil tuhletu velkou lednici. Už je tomu tak, pořídil jsem si Xbox Series X, což je lepší verze úplně totálně kompletně novýho Xboxu, který je sice už asi 3 roky starý, vlastně víceméně stejně starý jako nový PSko, ale nějak jsem si říkal, že proč si neudělat prostě novou investici do nového baráku. Zároveň jsem vzal kit, kde ještě k tomu je Diablo 4, tak jsem si říkal, hele, stejně do Diablo 4 jsem si chtěl vyzkoušet, tak proč ne? My se dneska podíváme na všechno, co se v této obří krabici nachází. Já jsem strašně moc zvědavý, co tam teda reálně všechno bude nebo nebude. A potom si zároveň ještě uděláme menší porovnání, co se týče velikostně všech možných parametrů s PS5. Protože pokud to nevíte, tak já jsem dělal i unboxing na PlayStation 5 a vlastně mám ji tady vedle sebe, takže si můžeme porovnat, jak je to velikostně, jako jak je to rozdíl, anebo i třeba hmotnostně. Doufám, že se vám ten první unboxing z nového baráku bude líbit. A rovnou ještě na začátku. Tak se ještě omluvám, že jak to tady kompletně celý vypadá, že to ještě není kompletně celý dodělaný. Přece jenom musíte vzít v potaz, že vlastně v sobotu jsme se přestěhovali a já to natáčím teďko v úterý. Takže reálně co chcete za 4 dny, že jo? Mrkněte se zároveň na můj Instagram, pokud mě tam ještě nesledujete, tak budu moc rád, když mi tam hodíte follow. No a my se jdeme teďko vrhnout už konečně do nějakého toho menšího unboxingu. Připravil jsem si tady odlamovací nožík, který jsem celou dobu používal při stavbě baráku, takže jdem to tady krásně rozkuchnout a můžeme sejmout snad tady ten krásný, nebo je to ještě přilepený ze spoda, kurňa, to ještě ze spoda. OK, tak ještě teda ze spoda to takhle krásně rozkuchnem a jdem se podívat teda, co je vevnitř. OK, nice, takže takovýhle menší obal a zepředu, jo, to už je krásný, klasický takový ten obal od Xboxu. Koukám, že teďko se to teda otvírá úplně kompletně ze strany, protože momentálně teda je to zalepený z obou stran a možná to budu muset asi dát doma takhle naležat, protože se to bude možná otvírat stylem, nebo fakt jako ze strany, já teď nevím bez legrace, jak se to má otevřít. To má teda možná takhle, jo, počkej, tak už možná začínám tušit, jak se to možná bude otvírat. Rozkuchnu tady zase další tyhle ty lepenky, jo, tady kompletně jsou teda 3, takže já to tady takhle nějak teda vezmu. No a teďko by se to teda prý mělo asi spíš otevřít stylem, že takhle odsud od vás se to tak neotevře, kurňa, co se děje? Hej, to je snad poprvé v životě, co jsem totálně, úplně totálně vykolejený z toho, jak se otvírá krabice, kurňa. Proč mi to přijde takový hlavolam, kurňa, to není možný. Já už to chápu. Ona tady ještě je dolepenka, vážně, kámo, to není možný. No konečně už to funguje, kámo, už se to začíná hejbat, takže let's go, pojďme to otevřít a OK, on tam je ještě polystyren. OK, tak počkej, tak tentokrát už to teda fakt jako otevřu. Dobrý, no, to je v obalu, kurňa. OK, tak já to teda udělám jednoduše, já tady tu kompletně celou krychli. Kurňa, to je fakt jako těžký. Počkej, já si pak k tomu budu asi muset stoupnout, nebo možná ani ne, kurňa, spadni z toho, bože můj. Teď se přiznám, jakou stranou, jo, takhle, takhle to půjde takhle na stojáka, jasný. Polystyreny ty můžu zase hodit takhle krásně teda do háje, ano, ať mám tady konečně trošku víc místa. No a jdem se podívat na tu krásku, jo, já to nějak teda pomaličku takhle hezky otevřu. Ty jo, a to je, musím se přiznat, teda balení ty krásy je fakt jako hrozně nádherný. Tady nahoře hezky strhnu takhle nějaký taky alobal. Oh, let's go. Počkej, já si to dám ještě takhle na stranu. Dole jsem to teda taky otevřel a zkusím to úplně totálně z toho vysunout, jo. A nebo víte vy co, já to možná ještě přetočím. Ještě to přetočím, tak a tady se to ještě, no super, tady je to ještě spojený. Takže ano, nožíkem hezky to odříznu a let's go, kámo.
počkej si, tady tu krásnou novou lednici máme. Jako nebudu lhát, že se mi ta lednička opravdu jako líbí, rád si do ní dám potom nějaký věci, nedělám si srandu. Ale neříkejte, že to fakt jako lednice nevypadá. Přiznám se, že se docela dost těším, až to zapnu, protože já jsem měl Xbox One S-ko, ale ten už nemám. A od té doby, co ho nemám, tak z toho trošku jako lituju, že jsem ho dal pryč, protože já jsem na něm hrál hlavně Forza Horizon 4. Od té doby vyšla Forza Horizon 5, takže tu si strašně moc rád hned zahraju na tom, protože na mém počítači ta Forza vždycky dělala nějaký hrozně brikule a vůbec mi to na tom nešlo, já vůbec nechápu, co s tím bylo. No prostě na konzoli se to prostě bude hrát daleko líp, zvlášť když ještě budete mít ovladač, jo. Nebo alespoň mě se ta Forza vždycky hrála daleko líp na ovladači. Tak či tak, přiznám se, že teda vypadá fakt jako nádherně, musím se přiznat, že ten design je originální oproti třeba PS-ku. PS-ko je takovej udělaný takovýho futuristického designu, což tady tohoto je jednoduchá prostě kostka, takovej v podstatě ne panelák, prostě lednice, jo, jednoduše takhle to prostě řeknu, je to prostě lednička. Takže tak, co se ale ještě nachází teda v krabici, pojďme se na to ještě mrknout, koukám, že tady teda nějaký návod na vlastně ovladač a podobně nějaký jakovýhle ještě věci, že se vám stáhnu nějakou Xbox aplikaci, to si samozřejmě potom stáhnu, až budu samozřejmě to nějak testovat nebo otvírat, ale ještě tady máme takovouhle krásnou zase černou, což je skvělý, že já mám černý stůl, tak tady na tím není vůbec nic vidět, že jo? Je tady černá krabice, takže pojďme ji samozřejmě otevřít, předpokládám, že tam bude asi ovladač, ano, je tady dokonce teda ještě HDMIčko, to je samozřejmě taky potřeba, je tady samozřejmě, jo, napájecí kabel, klasika, ale je tady hlavně teda ten ovladač, o kterém jsem teda mluvil. Ten ovladač bude taky černý, což na jednu stranu jsem celkem rád, protože na černý nejsou moc vidět nějaký jako šmouhy nebo nějaký bordel, takže... Šmakámo, já jsem se lek teďko, jak z něho vypadly prostě ty baterky. Bože můj, tohoto mi nedělejte. Ty kráso, hele, dobře, mám tady teda přímo před sebou teda ovladač. Vypadá fakt jako jak klasický normální Xboxový ovladač, ale přiznám se, že má takovej jako jinačí povrchový design. Oproti tomu ovladači, co jsem měl k tomu Xboxu One S-ku, tak teda je teda... takovej menší a lehčí mě teda reálně přijde. Nicméně jako vypadá fakt dobře. Zároveň teda změna je tady taky trošičku vlastně v čudlíkách, tady v nějakém tom D-padu, tak ten tam je úplně totálně trošičku jako jiný. Ale prostě já nevím proč, jako mě se Xboxový ovladač hrozně dobře drží. Já mám jako hrozně dobrou s ním zkušenost, jakože na hraní je fakt jako dobrý. DualSense, tak vlastně ten je taky dost dobrý, ten má hodně podobnou ergonomii jako právě Xboxový ovladač, nebo alespoň mně to tak přijde. Samozřejmě krom těch páček, jo, protože ty páčky má úplně totálně jako jinak, jo, takže to nemůžem toho porovnávat. Ale přiznám se teda, má opravdu hodně zajímavý design, jako ten novej ovladač, takže já jsem za něj rád. Předpokládám, že v krabici už se nic jiného, teda samozřejmě krom nějakých těch baterek vůbec totálně nenachází, takže krabici můžeme dát stranou. No ale pojďme si udělat teďko nějaký ten rozdílový testík, co se týče vzhledu nebo nějaký váhy a podobně. S PS5-kou. Tak, už tady mám krásně obě dvě konzole. Tady mám Xbox, tady mám momentálně PS5-ku. No a můžete si všimnout, že teda, ne že ne, ale teda Xbox je oproti tomu teda daleko menší. Ale zase na jednu stranu je zase daleko širší než teda PlayStation. Což mi teda napadá jediný akorát to, že prostě PS-ko to udělalo právě do krásného štíhlého tvaru a dalo vejfuky samozřejmě nahoru, což teda Xbox udělal úplně jedno to samý. Tady samozřejmě nahoře máte teda, ne vejfuky, ale prostě odvod tepla máte taky ze zhora, což dává logiku. Vzhledově mně se líbí konzole obě, ale přiznám se, jak je úplně kompletně celý černý ten Xbox, tak jako vypadá fakt jako hodně dobře. Na druhou stranu, PlayStation se mi líbí taky extrémně hodně, jako jo. Schválně napište do komentářů, jestli máte třeba minimálně jednu z těch dvou konzolí, mi tam můžete napsat, a jaká z nich se vám daleko víc líbí, jo, jestli se vám víc líbí PS-ko, nebo jestli se vám víc líbí vzhled Xboxu. No a teďko pojďme si potěžkat trošičku jako ten PS-ko a zároveň Xbox a co mě přijde schválně těší, takže pojďme schválně vzít do ruky novej Xbox. A se přiznám, že jako je docela těžký, ale nepřijde mi, že by byl nějak až za stolik těžký. Za to PlayStation, já vím, že PlayStation je těžký jak hovado, ale
Tyjo, mně teďko přijde, že je fakt lehčí, protože je takový trošku jako divný, protože teda PlayStation, co si jako dobře prostě pamatuju, tak jako mě vždycky přišel, že je hrozně těžké, a to ještě schválně porovnám. Tyjo, tak teďko vám rovnou řeknu, teďko jak jsem měl v ruce PS-ko a teď mám v ruce Xbox, Xbox je těžší, asi tak ty krásu bych řekl třeba o půl kila. Nevím konkrétně kolik, která vlastně váží jako každá z těch konzolí, ale rozhodně řeknu, že Xbox váží víc, jako fakt jsem to teď cítil. Co se týče vzhledu, jak jsem říkal, mně se líbí teda obě dvě konzole, ale teďko se pojďme podívat na ovladače. Mám tady už konečně i ovladače, takže si můžete všimnout, jakoby, jak oba dva vypadají. Pokud nevíte, jak vypadá PlayStationový ovladač, tak ho máte tady přímo taky vyobrazený. No a nicméně, pojďme si porovnat třeba minimálně za tím tu váhu. No a nicméně, pojďme si hned na začátek porovnat třeba tu váhu. Když už jsme tady u té váhy byli právě u těch konzolí, tak pojďme si to porovnat. Co tak já rovnou hned na začátek můžu říct, tak takhle jak to držím, tak mně přijde, že PlayStationový ovladač je těžší. Samozřejmě musím podotknout, že v Xboxovém ovladači momentálně se nenacházejí baterky. Takže to je možnost, že je ten právě velký rozdíl, protože tady v tom akumulátor samozřejmě nabíjecí nebo dobíjecí je. Takže to je právě třeba to, v čem ta váha je, že jo? Nebo v čem je ten váhový rozdíl, chápem se. Samozřejmě co se týče vzhledu, tak už rovnou hned na začátek prostě můžu říct, že tenhle ten je hrozně designově zajímavý, jak už tam máte samozřejmě tu černou i tu bílou, nebo že si můžete teďko nově jako vyměňovat právě nějaký ty kryty, což se mi prostě líbí. Ale u toho Xboxového ovladače vím, že prostě pokud chcete prostě jiný ovladač, nějaký jako co se týče barvy, tak si prostě musíte koupit vždycky novej. Nebo nevím, jestli je nějaká možnost, že byste si mohli koupit prostě nějaký náhradní ten obal a že byste to mohli prostě jen vycvaknout a nacvaknout novej. Tam fakt jako teď nevím. Pokud jste Xboxoví hráči a víte to, tak mi to ještě tak napište do komentářů. Budu za to moc rád a třeba si do budoucna třeba nějaký takový kryt pořídím. No a teďko nějaký ten pocit z toho, jak se mi to samozřejmě drží. Samozřejmě teda ten Xboxový ovladač, tam už jsem říkal hned na začátek, že tam opravdu se mi hodně dobře drží, jo, tam prostě není co řešit. Co se týče PlayStationový ovladače, ten se mi drží taky skvěle a teďko jak mi držím i zároveň v ruce ten PlayStationový ovladač, mně přijde, že se drží úplně totálně stejně, že opravdu tenhle ten rok nebo tenhle ty konzole, tyhle tu generaci udělali tím stylem, aby to vlastně bylo fakt úplně na stejný brdo. Až když takhle vezmu prostě jako do každý tý ruky jeden ten ovladač a držím to, tak mně opravdu přijde, že jsou to jeden a ten samý ovladač, když bych se na to nekoukal. Což je docela jako až jako zajímavý, takže evidentně možná nějaká ta designová inspirace od Xboxu, PlayStationu možná byla, ale to těžko říct. Takže takhle, tohle je asi teď konec z tohle menšího unboxingu, vlastně prvního nějakého unboxingu nebo prvního nějakého takovýhleho vlogového videjka z nového studia a zároveň z nového baráku. Já jen doufám, že se vám toto videjko líbilo, nebojte se, určitě do budoucna bude nějaký video o tom, jak to tady ve finále vypadá v našem novém baráku. Určitě uděláme nějaký pořádný house tour, uděláme i nějaký další jiný speciální videjka, třeba s Makinou, jak děláme nějaký krkolomný věci třeba v kuchyni, anebo třeba i nějaký ty ochutnávky už máme i v plánu, takže se můžete těšit. Já jdu momentálně teďko zapojit Xbox a jdu si to nějak pořádně nastavit a hlavně si jdu zapnout to Diablo. Vlastně to mi tak napadlo, že jsem tam ani neviděl vlastně ten klíč k tomu Diablu, takže jsem celkem zvědavý, jestli ho tam vůbec najdu. Nic, my se uvidíme lidi samozřejmě někdy příště u nějakého dalšího videjka a zatím se mějte. Zatím, čus.